A hlavního, a není moc jako na tábory lidi nejezdí. Dobrý den, můžu se zeptat. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska to bude po dlouhý době 100 korun challenge. Nevím, jestli si tuhle challenge pamatujete, každopádně jde vždycky o to, že si zvolím nějaký určitý téma a do těch 100 korun musím na to téma nakoupit věci. Je úplně jedno jaký, jen prostě, aby to nějak s tím tématem souviselo. Takže dneska, jak už vidíte z názvu, tak jsem si vybrala téma tábor. Když máte 100 korun a jedete na tábor, jestli se dá nakoupit hodně věcí do té 100 koruny nebo ne, každopádně mě určitě sledujte na mém Instagramu Aneoli. Já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Zubní kartáč už člověk potřebuje, ne? Když někdo tady je třeba za 10 korun. By šlo, ne? Ve sluze. Takže asi jo. Takže takovýhle. To je hrozně drahá, ty vole, já nechci brát pastu. Zatím teda jsem nebrala pastu, protože je strašně drahá a budeme říkat, že ty si vezmu doma, když tak. Tušku nebo pastel, to by člověk potřeboval, ne? Možná jo, to se kresný. A jako hlavního, aby se to vešlo, no. A zrovna tady u tohohle není kolik to stojí. A nevím, tak já vezmu to tady, tohle to je asi nejméně. Vidíme svíčku. A to asi ne, co? Je tady ještě a to to mě štve. Tak baterku nebudeš mít. A to celkem jako dost. Tak to můžou být třeba ještě jinde, ne? To tam je. Musím přemýšlet víc logicky, tak možná spíš jsem to nějaký větší než takovýhle malinký asi. ~54, nejspíš, jestli si to dobře pamatuju. Tady mají bramborky. Já vím, ale nějaký jako malý za pár korun, tam ty myslíš, že budou stát víc. Já teď nevidím tam ty. Tak jen. To je nejméně 14. To je hodně rychle nahoru, ale že nic skoro ještě nejde. Já nikdy musím jako na tábory lidi nejezdila, takže vůbec nevím, co se tam bere, tak jo, ale... Ale jsou tady slaný třeba pěčky nebo něco. Já říct, jel 20 korun. Tak jo, to jde, 13 korun. Pěký no, pěký dáma. A my dáme možná to pětíčko, to je celkem levný, to je 9 korun asi. Já nevím, jestli bych se ještě podívala po někde po té baterce, když tak bych něco z toho vrátil. Ale baterku asi nenajdeš. Mám si vyptat nějaký průdavoči třeba. Dobrý den, můžu se zeptat, máte nějakou baterku nebo něco na tábor nebo tak bych potřebovala? Jo, moc děkuju. Dobrý, zeptala jsem se. Říkal, že možná vzadu, teď neví, ale říkal u novin. Tak se podíváme k novinám. Tell you that I'm alright. Like
Nevidím noviny. Tady jsou potraviny. A myslela, když ukazujete tudy, takže tady jsou. Tak noviny bývají vždycky na začátku, ne? Dobrý den, můžu se zeptat? Já bych potřebovala, jestli máte nějakou baterku, třeba na tábor nebo takhle, prostě nějakou svítilnu. Jo, já jsem tam hledala asi, no, nevěděla jsem. Tak děkuju. To je nějakých domácích potřebách, no, jak se to předtím říkali. A jestli to tam není, tak asi pro jiné. Že jsem se snažila a ptala jsem se dvou prodavačů, ale bohužel asi baterku nemají. Lidi, jsem zpátky doma a nějak to tady shrnu, co jsem nakonec všechno koupila. Takže první věc, kterou bych začínala, kartáček. Já nevím, jestli jste to fakt slyšeli na tom videu, protože natáčet v obchodech je celkově těžký, natož teď s rouškou, o dost těžší, než normálně vždycky to bývalo. Takže nevím, jestli mi fakt rozumíte, já si vždycky sundávám, abyste mi líp rozuměli. Samozřejmě okolo mě ani nejsou žádný vždycky lidi. 9,90, takže 10 korun stál. Nevím, kolik normálně stojí kartáčky, ale jinak jsem nakupovala v Kauflandu. Co jste už asi jako poznali z toho prostředí. To si myslím, že když jedete na tábor, že byste měli mít kartáček. Já vím, že asi i pastu, ale budeme dělat, že jsme si pastu vzali z domova, že prostě potřebujete kartáček. Máme jenom 100 korun, takže co můžete za to vybrat. Pak jsem teda hodně hledala baterku, protože mi to přišlo, já nevím, celkem důležitý, když prostě jdete někam ve tmě. Jak jste viděli, tak jsem se ptala dvou prodavačů a prostě bohužel. Takže co jsem vzala jako dál, tak je tady tahle propiska. Možná by byly lepší nějaký pastelky nebo takhle, jo, jenže ty pastelky obyčejný. Pastelky, tam stály asi 100 korun a prostě nějaký zvýrazňovače, to ještě bylo asi dražší a prostě nebo 50 korun nějaký věci, takže jsem vzala takhle propisku. No počkat, to není propiska. Teď totiž jsem si to přečetla vzadu. No tak nic, no. A jo, mikrotuška, a jo, 10 korun. Jo a potom ještě vlastně, co jsem vzala na začátku, je tady tahle ovocná kapsička, je to easy, je, dobře se to jí, takže jsem si říkala, že posledně toho byste taky mohli mít na táboře. Kubík jablko, 9 korun. Nevěděla jsem, co bych jinýho vzala na tábor, protože jak už jsem říkala, já jsem na táboře nikdy nějak moc nebyla, takže nevím, co si tam berete, ale tak jako předpokládám, že nějaký prostě jídlo pro sebe a pro kamarády a potom nějaký jako třeba oblečení, že jo, a věci, já nevím, jako třeba ta baterka by byla dobrá. Bohužel, tady mám třeba, co vezmu, perník. To mi taky přijde strašně super. 4 koruny. Těch byste si mohli nakoupit strašně moc. Dále tady, co mám, je věnečky tyhle. Ty stály 25 korun. Ty stály normálně z toho všeho nejvíc, ale já jsem si říkala, když už jedete třeba na tábor a takhle. Můžete prostě vzít jako nějaký takovýhle prostě sladkosti, kde toho máte víc a můžete pak nabídnout kamarádům a můžete to s ní společně. Jo, takhle jsem nad tím přemýšlela, takže jako nevím. S vámi mi můžete napsat dolů do komentářů, co si kupujete vy, když jedete třeba na tábor. Aspoň se inspiruju, aspoň budu vědět, co si tak nějak kupujete. Vy se třeba můžete inspirovat mnou dneska, i když nevím, jestli je to hodně na inspiraci, ale kdybyste měli třeba jenom 100 korun. Tak víte, co koupit. Každopádně, jestli jste v této části, tak napište do komentáře věnečky. Ať vím, kdo se díváš sem. Dál tady mám strážnické brambůrky. Já jsem nejdřív chtěla vzít jiný, ale tyhle ty byly asi nejlevnější a ty stály 14 korun. A zase jsem přemýšlela nad tím tak, jako že si můžete jako rozdělit s kamarádama. A dále tady mám grisiny, italské tyčinky originál. A ty stály, nevím vůbec, jak chutnají tyhle ty teda popravdě. 13 korun. Zase jako předtím jsem přemýšlela, že si můžete rozdělit. Jako další jsem taky chtěla vzít nějaký pití a to jsem vzala tady tenhle Jupík, to stálo 9 korun. A celkem mě to překvapilo, protože jsem chtěla vzít Caprison a ten většinou stojí tak třeba, nevím, 8 korun nebo takhle a ten stál asi 11 dokonce korun, takže v Kauflandu, nebo nevím, třeba to zdražili, netuším. 2 koruny jsem ušetřila, ale chápete, pracuju tady se stovkou, každá koruna dobrá. Poslední věc a to jsou besypky, stály 10 korun. Dohromady to teda vyšlo, bohužel jsem překročila 103 korun, dámy a pánové, 103,10, pardon. Jestli budete chtít další taky challenge, abych se k tomu vrátila, protože mě to vždycky strašně jako bavilo. Takže mi to dáte najevo hlavně lajkem, takže lajkujte. Byla bych ráda za 2000 lajků. A taky mi pište dolů do komentářů, jaký téma si mám vybrat příště. Každopádně videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se vám budu těšit zase příště. This is the hard way.